Pojďme! No na havus, nahoru ještě! Jdu nahoru, ty jsi tady! To je nuda, běž výš! Jo, ty jsi... Já jsem to vyzkoušel na dvojnásobnou váhu, nahoru musíš! Tož pojďme, pojďme! Já mám problém s rovnováhou! To se hned uvidí. Na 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 na. No pojďme! To já jsem byl dole rychlej! Nebyl! Skoro jo! Já dojdu až do vody! Uvidíme, uvidíme! Jestli to dřív nejedne! Nan.